Vydavatelství Timpanum uvádí audioknihu Kurta Voneguta Kolípka. Čte Ivan Řezáč. Nic v této knize není pravda. Žejte ve FOMě. FOMA to znamená neškodné nepravdy. Budete smělí, dobří, zdraví a šťastní. Knihy Bokononovi 1.5. Za prvé, den, kdy nastal konec světa. Říkejte mi Jonáš. Tak, či skoro tak, mi říkali moji rodiče. Říkali mi John. Jonáš, John, i kdybych byl sám, stejně bych byl Jonáš, nikoli proto, že bych byl příčinou neštěstí druhých, ale poněvadž někdo nebo něco mě hnalo, abych byl s neměnou pravidelností v jistých okamžicích na jistých místech. Vždycky byly po ruce nějaké dopravní prostředky a nějaké pohnutky, ať už zcela konvenční nebo bizarní. A já, Jonáš, byl v každou stanovenou vteřinu na každém stanoveném místě přesně podle plánu. Nastojte. Když jsem byl mladší, před dvěma manželkami, před 250 tisíci cigaretami, před třemi tisíci litry chlastu, když jsem byl o hodně mladší, začal jsem schromažďovat materiál ke knize, která se měla jmenovat Den, kdy nastal konec světa. Měla to být faktografická kniha. Měla to být kniha o tom, co dělali významní američané v den, kdy byla svržena první atomová bomba na japonskou Hirošimu. Měla to být křesťanská kniha. Tehdy jsem byl křesťan. Dnes jsem bokononista. Byl bych bokononistou již tehdy, kdybych byl znal někoho, kdo by mě učil hořko sladkým bokononovým lžím. Leč za hranicí štěrkopísčitých břehů a korálových tesáků, obklopujících malý ostrůvek v Karibském moři, republiku San Lorenzo, byl tehdy bokononismus zcela neznámý. My, bokononisté, věříme, že lidstvo je organizováno do skupin. Skupin, jež naplňují boží vůli, aniž by kdy zjistili, co vlastně činí. Bokonon nazývá tyto skupiny karasy a nástrojem, kan kanem, který mě přivedl do mého konkrétního karasu, byla kniha, kterou jsem nikdy nedokončil. Kniha, která se měla jmenovat Den kdy nastal konec světa. Líbila se vám ukázka? Naše audioknihy koupíte na www.timpanum.cz. Klikněte na odběr a sledujte nás na YouTube, Facebooku i Instagramu. Díky audio.